Ahojky lidi, přeji vám moc krásnou neděličku, neděli. Vítejte u páté části na naší nedělní oddechovku a to jsou samozřejmě mimo ní, hrajeme je v sobotu i v neděli, jak už víte, ale dneska máme neděli, připravte si něco dobrého na papu a něco dobrého k pití a už se na to vrhneme a budeme už hrát šmanko to smendozos. Tam ta dada, zase tornáda máme před náma, jsme v Egyptě, dobře, dobře. Tak oběhneme tornáda, sebereme banánky, udělejte si pohodičku, nevím jak ta část bude dlouhá, ale baví mě ta hra, takže bude trošičku maličko delší, uvidíme, uvidíme. A jedeme, jedeme, sbíráme banánky, dobře, dobře, tunel, tralala, dobře, šupky, dubky, máme tlustý pupky. Tak, já se vždycky do toho tak zažeru, že potom nevím, co melu, nevím, co kecám, sebereme tady banánky, juchuchu, dobře, o, to byla otočka a pirueta, zrychlováček, dobře, dobře, ještě zrychlíme tady, wow, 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 fuj, málem jsme tam ale hodili držku, tak, budeme zase skákat, juchuchu, skáčem, dobře, teď už to pojede strašně rychle dole, pod tou klouzačkou určitě, tak tralalalala, každej banánek dobrý, každej sebraný, tak šupito presto marš, tak já chci vzít ten vysavač, bohužel no, šupito presto dupi šupi, dupi šupi, máme tu zrychlováčky, tak a já už radši po tom vysavači nejdu, když ho uvidím někde blbě, protože minule jsme tam napálili do nějakého stánku a to nechcem, tak šmanko to smendozos, babičko čaruj, tak pozbíráme tady ty banánky, dobře, já jsem do toho úplně zažraná a úplně se soustředím. Takže nevím, co bleko tam a meko tam. Tak tady to podjeď, tady to přejeď. Tak tady přeskoč pomník. Uí, dobře, šup. Tady to přeskoč takhle, napálili jsme tam do pangeitu, ale nevadí, často nahradí, že ano. Tak, super. Tam ten tam čůral, nebo co? Tak... Bezva, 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 juchuchu, tak teďka zase trampolína a jedeme tady, jedeme, tak super, muhahaha, muhahaha, dobře, jedem, tak pozbírej co nejvíc těch banánečků, aby nás to pustilo dále, pana krále, tak já už nejdu pro vysavač, bacha, auva, sakryš, já se tomu chtěla vyhnout. Já nevím, kolik dáme kol, uvidíme, uvidíme. Jak moc mě to bude bavit a nebavit, ale už teď... Uá, už teď mě to baví, viděli jste to, viděli jste to. Radši nechci vysavač, nebo to je nějaká záludná pást. Tak, bereme si tady banánky a jedeme se klouzat. Pouzat, jedeme se klouzat. Jabadabadu, jedeme, jedeme, tak banánky k nám, dobře, dobře, tak nekoukejte na ty, co vynechám, prostě to neřešte, tak ani já to neřeším, tak hoplala, hopky šupky, tak hezky tady to přeskoč, pomník a tornáda pomoc. Ty tornáda vás cucnou a potom vás vyplivnou, ale stejně vás to zabije, jo, stejně vás to zabije. A poníka potřebujem. Tak, tady si nabrat co nejvíc těch fazolí, dobře, juchuchu. A běžíme tady,
já vždycky zapomenu, že na tohle to můžu. Teďka mě tady bohužel otravuje kotě. Wow, to byla klika. A jdeme do pyramidy, jsme zase v pyramidě. Bereme konečně vysavač. O, dobře, mumie egyptská, papa. Tak, dobrý. To jsme přežili. Auva, ale dlouho ne, dobře, no. Šmankote, babičko, čaruj. Zase je neděle a zase tady před barákem manžel kosí trávu. Ou, tak běžíme. Šupito, presto, dupito, hoplala, tak sbíráme banánky, dobře. Pokud slyšíte nějaký zvuky, tak to venku se sečte, dobře, tak tady pozbíráme banánky, juchuchu, ňami, hami, dobře, tak šmankotos, tak šupito, presto, marš. Tak vezmeme si tady raketu a budeme tady sbírat co nejvíc těch banánků, au, ale už jsme spadli a před náma bacha, tady tohleto nemám ráda, tady tohleto, jak to tady padá všude, dobře, ale nějak jsem to zvládla a jdeme do pyramidy. Ví, máme vysavač a ví, máme druhej, dobře, tak mumie, super, tak bezva, tady vyskoč nahoru a tady popojdi, juchuchu, tak hop, hoplala, šupito presto, ví, hop, super truper. Jedem. Tak, jedem s medem, dobře, no. Tak, jak vidíte, já sama se těm mým hláškám směju. Prostě, o, tornáda, pitomí tornáda. Tornáda, vlezte mi na záda. Že ano, o, to bylo těsně třesně teda. Ví, dobře, hop a jdeme zase tady do té pyramidy, tak kéž bysme už nazbírali ty fazolky, možná taky ne, uvidíme, tak teďka hlavně tady nespadni tu, ví. Auva, možná to mám, možná ne, no nevím. Sakryš pakryš, chyběl nám jenom kousek, maličkatý kousíček, ždibíček, drobátko, ach jo. Musím tam dávat prostě pozor, tam na konci jak to zrychluje, tady hlavně nabrat co nejvíc těch banánů musíme, tady hodně jich nabrat, hodně, dobře. Tak a teďka opravdu se soustředit, protože chci dále, pana krále, chci dále do dalších kol, ale někde se člověk tak sekne, že potom se dlouho neodsekne, ach jo, tak šupky dubky, máme plný pupky, tak super truper, tak ještě tady proběhnem, tak za chvíličku mi tu začne sekat sekačka, takže budu auvajs muset počkat, ach jo. My tady máme nějaký zmrzlinový pohár, takže jsem zvědavá, co to bude, uvidíme. A ono nás to hodilo sem, co je ten pohár, jo, že máme asi ty banány dvojmo, jo, tak to je, máme je dvojmo, což je fajn. Tak nevím, proč nás to hodilo sem, asi to vždycky hodí. A nebo taky může být bosák, že ano, uvidíme, tak každopádně tady půjdeme nahoru a máme tu raketu,
Super, no nějaký banánky tu pozbírám. Dobře, dobře. Hoplala. Tak, šupky dubky, tady to podskočíme, dobře. Tak, hop. Super, tady pozor. Minuli jsme trampolínu, ale nevadí, často nahradí. Tak, trampolínu. Hop, super. Tak, vezmem tu další ty banány. Tak, dobře. Hop, hop. Sup, teďka super prd, no. Já už nás to spálilo. Šupito, dupito a my jsme ve 32. kole. Tady nám jezdí ty bombičky, hodilo nás to zase sem. Možná, že protože tady bude možná bosák. Uvidíme, uvidíme. Dlouho jsme neměli bosáka. Takže tak, doufejme, že pokud tu bude, že se s ním vypořádám. Že jo, tak hoplala, hopky, šupky, dubky, tak dupeme, dupeme, skáčeme, tak boříme hráz a sbíráme tady ty banánky, šmanko, to jsme dozos, viděli jste ten fail, ano, ano, máme tady bosáka, takže já se můžu jedině vyhejbat těmhle těm raketám, protože tím, že to hraju na počítači, tak nemůžu střílet, ani nevím jak střílet, tak super, super, tak hoď mi sem další, kámo, jo, paráda, a už jsme ho odkrágrovali, dobře, a poběžíme dále, pana krále, tak jedeme na klouzačku, jedeme se klouzati, klouzati, bousati, tak vezmeme si tu plno těch banánků a teďka poběžíme nahoru, tak šupky dubky, někomu jsme tam dali pěsťovku, tak hop hop, dobrý, tohle jsme přeskočili, tohle jsme obešli, obepejdeme, no, jsem se zakoktala, šmanko, ten drát, tak ví, teď jsme si přeskočili klouzačku, málem nás to tam spálilo, viděli jste to, a další bosák, takže držte mi palečky, pěstičky, držte palečky, pěstičky, tak musíme opatrně, musíme dávat i pozor velkýho bacha, aby to nebyla žacha, hop, o, bezva, odkráglovali jsme ho podruhý, super trooper a můžeme běžet vesele dál, auva, dál ne, no. Paráda, ha, huhu. Konečně jsme zvládli toho bosáka, ale on se vrátí, jsme ve 34. kole. Tak, tady bacha na ty hroby a bacha tady prostě hlavně na ty padací mumie, tornáda ani tak zlí nejsou jako ty mumie, co padají. Tak jedem, žmag magví, vyzbírat co nejvíc těch banánků, tady musíme, jo ho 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 ho. Na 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 na. Tak vezmeme si poníka, že ano, tak. Ať nám tady vyfejlí co nejvíc těch banánů, sebere, pozbírá, tak, dobře, šupky dubky, do budky, tak, super, truper, tak, bezva práce, pana plátce, tak, kudy půjdeme teď, asi zatočíme sem, že ano, nikam jinam se nedalo jít, ou, teďka jsme měli teda štěstí třestí, štěstí v neštěstí, dobře, dobře, no. Se dá tomu tak říct. Tak a jdeme na další klouzačku a jdeme se zase klouzati vesele dál. Jedem, přesně jedem, jedem, jedeme dál. Šmanko, te babičko, čaruj. Tak, super trooper, hezky se vezem, hezky banánky. Teďka bacha, chtěla bych vzít potom ten zmrzlinový pohár. Tam a máme tu vysavač, takže tu něco málo
vysajem, něco málo vysajem, dobře, tak super práce, pana plátce, teďka pojď nahoru, tady přepobejdi tornáda, viděli jste ten fail, hop, šupky, dubky, dobudky, tak a jdeme do muzea a tentokrát jsme vzali ten pohár, což je fajn a máme i vysavač, dobře, dobře, šupito, presto, mumie jedna, mumiovatá. Tak teďka běží to strašně rychle, takže musíme dávat i veliký pozor a majzla, kterýho jsme nedali, no. Tak hezky tady vememe banánky, mně se to nějak minutu seklo, ale už dobrý, tak zrychlováček, tady poběžíme nahoru, něco jsme tam minuli, něco jo, tak sebereme tady banány, dobře, dobře, tak tady na trampolinu, juchuchu, skáčeme vesele dál, tak hezky jsme v Egyptě, šupito, presto, marš. To je nedělička jako malovaná, že ano, tak, super truper, tak, oni tam čůrají nebo co, asi jo, to vypadalo, že tam čůrali, tak, šup, super truper, jdeme dál, honem pozor, tady pozor, tak, nejhorší jsou takový ty, co padají, jo, to, tornáda jsou proti tomu dobrý, jo, ale horší jsou ty, co padají, tak pojď sem nahoru. Tak tady přeskočíme hrob a jdeme do pyramid a zapomněli jsme tam vzít zase ten pohár, takže tady aspoň trošičku to vysajem. Mumie jedna mumiovatá, Imhotep. Tak to je Imhotep. To je Imhotep. Málem jsem tam už hodila držku, já se opravdu snažím soustředit, tak kdybyste viděli, co já tady vyvádím teďka za pohyby, jak to hraju, tak byste se zasmáli, opravdu, tyjo. Úplně se tu nakláním s těma banánama, protože se do toho vžívám, že ano, protože se do toho vžívám, tak jupí, dobře, tak vem si banánky, jak dlouho ještě. Poběžíme, poník se nám hodí, ten nám tady aspoň vyfasuje nějaký nový fazoličky, fazolátka, dobře, tak, juchuchu, o, fú, tak teďka to bylo zase těsně přesně, bacha tornáda, dobře, fú, tornádům jsme se vyhli, bacha stánek, bacha hrob, bacha fú, auva. No, tamto minulý kolo bylo hustý třustý prostě, to musíte uznat, tak přeskočíme tady hrob, jsme v dalším kole konečně, juchuchu, jsme v dalším kole a tady oběhneme ty mohyly, já tomu říkám mohyly, ale ono se to tak nemenuje, tam tomu zase říkám hroby, no nevadí, často nahradí, že ano. Žán, mě uletěly vlasy, tak dobrý, ale chytila jsem ty vlasy, takže je pohodě. Tak, mám je na hlavě, nebojte. Tak, šupito, presto, dupito, kopito, tak, jdeme dál, běžíme, vememe si raketu. Tak, tady budeme sbírat další ty banánečky, zlatý, boubelatý. Ouj, fú, ono nás to pustí vždycky přes jeden ten blok, když z toho spadnem, že ano, tak tady pomálu vytočit, zatočit, roztočit se a na klouzačku, šupito tralala, presto marš, tak hezky kloužeme, dobře, to je nedělička, pohodička, klídeček, že ano a relaxíček, doufám, že jste si dali něco na zub nebo nohy na stůl a že lebedíte, tak a že se bavíte mýma hláškama, někomu jsme tam dali pěstí, tak dobrý zrychlováček, zrychlováky mám ráda, tak
ten dostal. Hop, šup, fú. Tak, tady mohyla, fú, no tak teďka viděli jste ten fail, jak jsme to tam vyfailili. Tady sebereme všechno a teďka nás to zrychlí, to nemám radost, že ano, Imhotepe, tak teďka hlavně opatrně, že ano, hop, lala, dobře, hop, tak půjdeme tudy z nudy, tak půjdeme tudy, hop, dobře, ví, přeskočíme hrob, další hrob, tak teďka vezmeme tady banánky, tady, dobře, a jedeme na trampolínu, juchuchu, jedeme na trampošku, jedem, dobře, a hezky tady vyzbíráme ty dobrůdky, dobrý banánečky, zlatý, tak, banánky zlatý, no, jak můžou být banánky zlatý, že ano, no, ale sladký jsou určitě, a spadli jsme do tornáda, no, wuhuhu, tak, bereme další banánky, tak, banánky, trampolínka, dobře, trampolínka, bereme tady ty ledy z mrazovače, dobře, hlavně dávat bacha, nebo po nás půjde snacha, tak, šupito, presto, marš, tak, hezky, máme to i s povídáním mého pejska, Genie, tak, salinka ta spinka, tak, super truper, tak, šupito, presto, možná slyšíte i mýho taťku, venku, jdeme pro poníka a poníkujeme a ještě poníkujeme a ještě bereme, tak, něco jsme málo pozbírali, což je fajn, tak, já vždycky se soustředím a pak najednou se zarazím a nevím kam dál, jako halo, tak šup, tak taťka venku někomu říká ahoj, tak šup, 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 šupky, dubky, cusky, pupky, tak třeste pupky, takhle jsem to chtěla říct, dobře, tak šupí to, presto, jeli to, kopí to, platí to a vezeme se dál, vezeme se, kloužem se, juchuchu, tak hezky banánečky, zlatíčka naše, pokládečky, tak si tady sebereme, dobře, tak tady máme Jauweiss, nevím co to bylo. Já si tak říkám, lidičky, že už natáčím tak nějak asi dlouho, některé ty části budou delší, některé kratší podle toho, jak se strefím a tak dále, pada krále. Takže už je nejvyšší čas dneska si dát oraz a dneska v neděli si odpočinout, udělat si pohodičku a klídeček a tak, šmanko, te babičko, čaruj, že ano. Budu strašně moc ráda, když mi napíšete nějaký třeba pidi-midi komentář. Opravdu mě to strašně moc potěší, moc a moc. Budu moc ráda za like a taky za odběr. Mějte moc krásnou neděli, buď hezké ráno, nebo odpoledne, nebo večer, podle toho, kdy na to videjko koukáte. Užijte si skvělou neděličku, mějte se fajn a ahoj!